Asi ready. Máš kule chobě nebo broku? No, broku jsem. No taky. Ten nalevo hned zaklinkovat. Čistý. Čistý. Tam klínek. Ale hned vedle dveří vlevo stojí jeden zády k nám. Dveří vlevo. To od dveří, takže nějaká 10, 11 hodina. Ale tak to zkusí odemknout a ty se pak ještě jednou podívat, jestli se hnul, jo. Místnost rozdělená na dvě části, doprava dolů, no. No ale vidím civilistku jinak. No Lukáši, jinak nevidím nikoho. Ty jsi se teďka nehnul. Tak já tam půjdu. A ty budeš krýt chodu. Byl dopra. Ale to samý, nehnul se. Takže na 11 hodinách, kolik tak metrů je to? Kolik to je to, metra a půl, dva metry. Takže tejzer. Ajzo. Chodbu jo, krý chodbu. Ty vás se netrefil. Utíkal? Váža? Asi bych kouknul sem a pak asi bych šel nahoru. Daj bacha. Tam ty dveře vedou ven, co jsou za náma. Ty vedou taky ven. Váža Lukáši? Nemám, potřebu krytí nahoře na schodech na tom ochosu. Trefil tě nebo ne? Jo, trefil mě. Tak počkej. Jdeme tudy. Kde by se dalo jít? Místnost, to jsou dveře před náma, ale nikoho nevidím. Tak, tohle místnost je to proti, proti je někdo, zase jako předtím. A zleva nikoho nevidím. Ale proti dveřím zase u zdi jeden člověk. Tak se koukni do těch druhých dveří. Pohledaj, či lístka. Já vím, to si pak vemem. Kdy vyčistíme tuhle místnost a pak se sem vrátíme. Ale když tam vletíme těma pravýma dveřma, tak nahoře po ochozu běhají nebo beček. Šli jste horem nebo dolem? Důle. A vyčistěte ten ochos, ať my tam můžeme, jak nás sundá ze zhora. No vole, to se ti řekne, ale. Vtipný je, vole. Jinak tady dole čistí, tam akorát tam ten paňák, co tam stojí. Chceš tam brát tam nějaký krát, nebo co? Ale kluci, vy jste tady u nás, víte to? Kde to schodech nůjde? Ale že jste náhodou od nějakého začeného kousek? Jo, tady vidím, jak Lukáš pojídá vedle. Co nalevo, chobě. No, jsem za tebou, dobrý. Kurva, nestřejte kurva, vole. Roger. Police, put your hands up. Doc, this is entry team. Civilian secured and ready for transport. Ale plechovky. Lukáši, jdem tam. Police, hands up now. Police, drop your weapons. Police, drop your weapons.
Kurva, já mám... Lukáši, kryj mě! You'll be sorry. Doc, this is entry team. Suspect is secure and ready to evacuate. Roger. To se tam někdo je, vole. Záda, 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 záda. Mám ho, mám ho. Teď se byli sta. Není, není, není. Hezky, chobě, dobrý. To jsem byl já, ty hovno. A on mě varoval, že mi jde dozad, vole. A já jsem ho sejmul. Ale vůbec, byl já, vole. Hovno. Co se dá? To je klidný. Na šak, co vole. Tak. Teď druhý, co se měli vrátit do těch hrby. Dobrý. Ruky. Sem pojď. Já vyjdem na chodbu. Napravo jsou schody a nalevo budou dveře. To je buzerant. Jsem na cíknu. Jsem to měl nějak se chytit. Ještě že váhal, ty. Everything was under control until you arrived. Copy. Did you mission? Yeah. No, tam nesvázaný už. A tady. A tady. Tady je tam ty místnosti, tam jsou ty dveře. To je velká místnost, napravo je hned terorista. Nebe. Hm, to vyšlo. A leží tam, vole, co to je, počkej. 2 metry napravo, takže se čí, fakt nemám rád. To je to dobrý, já musím roky svázat. Tak jdem hůre. A dera. Další, jdem hůre. Roger that, EMTs standing by. Cool. Mission complete. Put him on safe and let him hang. Už nějaký hlášení. Já vůbec nevím, tyhle kluci, co si tu vzali. 3 zbraně a 1 hlášení. Jednu mám. Ještě jednu. 1 zbraň. No, jsem tu někde. Odpíš jsem u tebe. Kde jsi, Choby? Lukáš je tu. Jo, tamhle. Bacha, nevidím. Já tam nic nevidím, ale... Tady to nevidíte? Já taky nic nevidím.
Jako. Dobře. Bum.